Ahoj děti, podíváme se na stranu 45, je nadepsána trojúhelníková nerovnost. Tomu moc nerozumím a ještě, když si tady prohlížím ten úvodní žlutý rámeček, vidím tady nějaká prkénka zelená, na nich leží modrá červená a tady jsou ta dvě prkénka tak dlouhá, že tady tvoří když se o sebe opřou trojúhelník. Tohle to má něco společného s trojúhelníkem, ale tohle to teda nevím. Trojúhelníková nerovnost. Musím se podívat na video a snad to pochopím. Tak co vidím? Vidím zelené prkénko. Po stranách modré a červené. Žuch. Někdo není strčil, ona spadla. Nedosáhla na sebe. Teďka je někdo pojmenoval ABC. B plus C je menší než A. Trojúhelník nelze, nelze se stroj. Jo, počká, teď tomu rozumím. Jo, tohle je jako strana A v trojuhelníku, strana B v trojuhelníku, strana C v trojuhelníku. A kdybych měl zadané délky stran tak, že součet těch stran B a C by byl menší než tahle ta zelená strana A, tak já bych vlastně nemohl ten trojuhelník sestrojit, protože by na sebe ty strany nedosáhly. Už mě začíná svítat. Tak, zase to zelené prkénko, trošku delší modré a červené. Bůh, no teď se to tam narovnalo přesně stejně. Čili, když bych měl strany zadané tak, že dvě strany B plus C se přesně rovnají straně A, tak ten trojuhelník taky nesestrojí. Trojuhelník nelze sestrojit, protože to by byla, byly dvě čáry nad sebou. Jo, a teď mi už z toho leze ta třetí stavba. Mám zelené prkénko, tyto strany, hlavně ta modrá je ještě další. a teďka buch, a oni tam nespadnou, ale oni se o sebe opřou a tady vznikne trojuhelník. Takže když dvě strany, jejich součet je větší, vidíte, jak to tady přelezlo, než ta třetí strana, tak trojuhelníková nerovnost platí, tak tomuhle se říká trojuhelníková nerovnost. A trojuhelník lze sestrojit. Takže nemůžu se strojit trojuhelník, když má dvě strany, jejich součet je menší než ta třetí, protože na sebe nedosáhnou. Nebo když je součet dvou stran stejně velký jako délka té třetí strany, to prostě to jsou dvě prkna na sobě, trojuhelník mohu sestrojit jenom tehdy, když dvě strany, jejich součet je větší než Délka té třetí strany. Jo, tak tomuhle se říká trojuhelníková nerovnost.